Trenére, na 500 tu dneska, každý set byl úplně jiný, jak byste ho pokomentoval? No, je to úleva, že jo, v každém případě, protože prohrávat 2-0 by bylo asi fatální pro nás, takhle máme pořád reálnou šanci to uhrát, to semifinále. První set dobrý, druhý set horší, proč? No, je tam ztráta koncentrace a byla tam pasáž, kdy jsme přestali přihrávat, to byl zásadní problém. A oni nám odskočili a už jsme to nedohnali. Naštěstí se zase ty přihrávači skopili a začali zase prostě to dávat tomu nahrávačovi pořádně. No. Z vypjaté situace jste si zasloužil červenou kartu. Proč? No, protože ten rozhodčí opravdu nebyli na naší straně. On prostě půlmetrovej aut dá dovnitř a to samý teď udělal ale v obráceně a tam to viděl správně, tam to viděl vevnitř a teda v autu a to prochází. No tak já nevím, oni vyprovokují kouče špatným rozhodnutím a pak mu dají ještě navrch červenou kartu, což je bod, že jo, takže to je prostě dobl nespravedlnost. No. No a co řeknete hráčům do příštího utkání? No, aby se poučili hlavně tím, že když bojujou a rvou se o ten výsledek, že to nakonec vyjde, takže samozřejmě v tom zápase chyběla lehkost, velká nervozita, protože jsme včera prohráli a nemohli jsme si dovolit prohrát druhý zápas. To už by bylo fatální, že jo? To bychom jeli do Hradce za 14 dní s dvěma porážkama. To už nevidím dobře, ale takhle to je v pořádku. My už jsme v Hradci taky vyhráli, takže kluci tomu mentálně budou určitě věřit.